Ahoj, děti! Strana 57, nadepsaná F2, je zakončena čtvrtým cvičením. No, ono vypadá podobně jako na té předchozí stránce, tak si myslím, že ho zvládnete samostatně. Přerušte si video, za chvíli si ukážeme řešení. Výborně, hotovo. Přečetli jste si zadání podle příkladu škrtní geometrická tělesa a dopiš správný název. Tak řešení, ať se nám to sem vejde všechno. Tak první příklad: 16 minus 7 rovná se 9. Znázornili jste si to škrtáním čeho? Kuželů, takže sem jste napsali kužel. 18 minus 9 rovná se zase 9, zase jste to znázornili a napsali jste, že toto těleso se nazývá jehlan. No a 17 minus 8 je opět 9 a škrtali jste jaké geometrické těleso, kvádr. Já si myslím, že nebudeme dále zdržovat, že tohle to máte správně. No a máme odčítací stránku 57 za sebou.